Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem z hry Total War Warhammer. A budeme pokračovat za bestie. Než bestiální let's play? Za bestie? Ha ha ha. Jo, odkliknout kolo nám zbývá. on se zakempí v tom, v Bergsburgu. A ještě se obklopí hrdiny. Middenheim se stahuje. Okay. Aha, vytáhli na bokel, dobře spojenci, dobře vy, a my můžeme, hele, budete, jo, budou spojen, budou tam v bitvě. A co kdybychom se utkali na otevřený planině a ne v rámci sídla? To by tam nebyly hradby aspoň, že? Jsme trošku pocuchaný. To bude blbé. Hele, ne, já to vyzkouším. Uložit bestie, přepsat. OK, vyzkoušíme to. Kým zautočíme? Tyjo, my jsme docela dost pocuchaný. To znamená, že vás spojíme. Rozlobené manželky a harpě, ty nejsou pojmenovaný, takže snad zbydou rozlobené manželky. Nezbydou samozřejmě. Rozlobená manželka jedna. Manželky, manželky. Pam. Falková smečka je na tom docela blbě, ale... Jsme trošku... Uvidíme. Kým teda zautočíme? Malagorem, samozřejmě. Malagorem. Kazrak by mohli jet semhle. Fucking hell. Bestie z toho nebojí. Jenže ten to vřeštící stádo tam nebude, že jo? Fucking hell, tady. Malagore, zautoč. Proč? Jak to? Jak je to možné? Tam bylo... že dostane posily z toho hradu, z toho města. Že by, když je přepadávám, tak nedostávají posily. To je blbost, teď to bylo vždycky, že dostávají posily. OK. Whatever. Můžu se ještě schovat? Nemůžu se už samozřejmě schovat, že to by bylo trošku... s tebou se taky nemůžu schovat, no to je krásný, tak se aspoň posuneme ještě blíže. Počkej, jak to, že se nemůžu schovat? Když máš je... Teoreticky by ale mělo to stádo přijít k nám, takže bychom měli mít tři arma... Šajt. Nenadarmo je první. Šajt. Čekejte, ale my bychom se mohli trošku odtáhnout dále, že jo? Aby jsme nebyli tak, jakoby u těch... tak. Držte se spolu, hoši. Držte se za ruce, protože tohle bude jízda asi. A jde agentem. Všema třema agentama, ty vole, ježišmarja, ne. Rozhodne... stádo zvítězilo, výborně. Úspěch na Malagora. Nezdržení, dobrý. Vrací se do služby, dobře, technologie, jasně, verbovací rezervy, OK. Kde máme, tady ho máme. Dha, drtič. Kde jsi byl Dha? Tady jsi byl, u Malagora, že jo? Tak. Dobře. HD. Myslíš, že by si zvládl třeba zautočit na některého? Když se označí to. Jednotka. 7. 8. A ti dám absolutely not. I will not obey. Jsou sami zkušenější. Zkusíme toho agenta sejmout. 40%, to není špatný. Ale mám pocit, že hád u toho umře.
Ne, on stejně neuspěje. fuck, bez ty gory toho chci. Dobře. Hele, zautočíme rovnou na ně. No to nemůžeme útočit na tohle. Víte, co to... Ne. My, víte, co my musíme? My musíme doplnit ztráty. Tak. Hele, co kdybychom obětovali naše vřeštící stáda, protože ona brzy skončí stejně nějak. Co kdybychom je obětovali a poslali je na tohle, a aby zautočili. Čekáme, až tenhle přijde k nám. Snad to tak půjde. Já, my obětujeme vřeštící. Obětujeme levé i pravé křídlo. A zautočíme středem přes minové pole. Ježišmarja, on mi utočí na to stádo. Je tam je další armáda. Cože? Aha, okej. Okay. Počkejte, ten Dieter. On vyjel proti mému vřeštícímu stádu, aby ho zničil. A tím si podepsal svůj ortel smrti. Ne, Malagor bude útočit. Malagor bude útočit. Počkej, či je to stádo? Kazraka? Že píše jednookého? Domovská armáda Malagor, jasně, no, oni to mají takhle udělaný. Dobře. To znamená, že Kazrak bude podporovat a Malagor. Malagor bude... No jo, jenže... No, to je jedno. Utočíme rovnou takhle. Utočíme rovnou přímo. Tak. Už by mohla být zajímavější bitva. To budou masakry teda proti těm kanónům a všemu. Tohle zničíme, to je v pohodě, ta jejich armáda, ale tohle, to nám udělá tak brutální ztráty. Ale mě to chci vidět v boji. Jo, protože jsem půlku z těch jednotek kanony a ty různý rakety a co je tohle. Vlastně my máme takhle přepadení, jo. Já občas zapomínám teďka poslední dobou, že bestie mají OP přepadení. Že to jejich přepadení je prostě stokrát lepší než přepadení všech jakýchkoliv jiných frakcí. Takže teoreticky by to mělo být v pohodě. Jízda, ty zůstanou v záloze asi. Jízda si poradí s nějakýma těma co nejrychleji, minotauři tam zautočej. A to by mělo jít. Uvidíme, jak budeme mít posily, jak budou, většinou posily jsou rychle. Posily by měly jít ze stejné strany, bohužel. By bylo nejlepší, kdyby šly z druhé strany. A to už se mi dlouho nepovedlo. Mám taky pocit, že si to neopačovali nějak, protože to bylo fakt strašně silný. Tak. Se podíváme na ty jednotky jejich. No to jsou obyčejný děla, asi tohle klasický, ale tohle to nevím. Proti tomu jsem ještě asi nebojoval. Ale na tenhle typ boje to není moc dobrý, no. Co se teďka chystáme? Dieter Hall udělal chybu, že vyjel. Kdyby tohle totiž měl... S tímhle, když bránil to své sídlo, tak do toho se mi moc nechtělo. Protože tolik artilérie tam... To by bolelo. Koukám, že tahle mapa je stále neoptimalizovaná, stále jako brutálně nízké FPS, takže pokud se vám to bude sekat ve videu, tak to se... To se omluvám, protože s tím nic neudělám. Pekelná raketová baterie. OK. To jsou jako docela slušně velký děla, jako. To nejsou nějaký malinký děla. Hele, nám přijde odsaď. No, to úplně není.
není zas tak jako dobrý, ale budíš. Čím zaútočíme proti průkopníkům? To je otázka. No asi těmahle gorama se štítama, protože nic jiného nám tam nezbývá, abych to tak viděl. Tyhle ty blbý, pitomý šutry a sochy a tohle. Jo, tak hurá, konečně. Tak blokují to rozmisťování těch jednotek. To je blbý prostě. Zautočíme. A tyhle. Proč? Tak, zautočíme na tyhle baterie. Co je vzadu? Vzadu jsou moždíře. Jo, ty jsou v pohodě, ty by nám neměli ublížit. Tam pošleme něco pomalejšího, tam pošleme minotaury. Pošleme minotaury na moždíře. Tak. Pošleme bouřící bíky a zixarský roháče. Tady pošleme zabijácký koňáky na ty děla. Ty kanóny. A na ty raketové baterie je tohle pekelná raketová baterie. Tohle je pekelná dělbuchová salva. OK. A tady pošleme poníky strachu. Snad jim naženou strach. Tak, dobře. Mohli bychom tam... Ne, tam budou rychle, tam nemá cenu dávat střelce. Střelce dáme asi na flagelanty, protože... Na halpertníky, na kopíníky, protože pánové jsou bez štítů. A hele, můžeme dát ještě trošku... Takhle. Protože ty si s nima poradí. A můžeme na ně poslat... Já vezmu tyhle ty zraněné jednotky. A my se trošku stáhneme. Na ně pošlem drtilepy, smečku gorů. Jsou strašně roztažený ty jejich regimenty, ty lidský jsou tak vždycky jako vycvičený, zcuknutý k sobě. Ale ty bestiální, ty bestie jsou tak jako strašně roztažený. Dobře, pošleme tam dhá, bude bojovat s paladinem, s Ebenem Zizveným. A Malagor bude tady asi na Dítra? Nebo to zvládne? Dha. Malagora dáme semhle do prostřed. A on pošle hnedka kouzla. Tak, co máme dál tady? Hele, tady máme ještě celý regiment gorů, teda ungorů. Co to je? Lovci lidí, dobře, lovci lidí. Byste mohli být tady v záloze třeba takhle. A vás chováme spíš, vás nepotřebuji teďka centigoři, no, to jsou nepojmenovaní. Dobře, zahájíme bitvu. Pauza, protože příliv zla, katageneze. Tak. Zautoč. Zautoč. Tak. Střelce. Toť, myslím, že vše. Počkáme, pak dorazí posily. Zatím to můžeme rozjet v Cinematic View. Zatím to můžeme rozjet v našem filmovém pohledu. Socha pitomá. Pitomá. Takhle nám hezky tady dává kameru. To máme postavený na jeřábu kameru. Ty kráso. Dobrý, počkejte. Pauza.
Musíme rozdat zase rozkazy. Musíme zase rozdat trošku rozkazy. Hele, dha to tady drtí. Dha je drtí, či drtí to tady, ale dostává trošku na frat, takže ho stáhneme. Příliv zla. Příliv zla. Bychom mohli poslat sem, hle. A jo. Vy byste mohli jít sem, hle. Tam to řeší. Tady přichází Kazrak. Ten by se mohl rychle vydat sem, hle. Protože bude potřeba. Tak, kdo ještě přijel? Kazrakova stráž. Dobrý. Máš nějaký dha? Dha je docela velký borec, ale nemá žádný ty, žádný schopnosti. Ty kr... What the f... Tak to je masakr. Počkej, on má fakt čelní útok jako hodně brutální. Hele. Ne, se nepovedlo. OK, tak nic. Počkej. Zatoč na ně. To mě trošku štve na té umělé inteligenci, že vy jakmile na ně kliknete, tak ta jednotka ví, že na ní útočíte a okamžitě ta umělá inteligence reaguje, že jo, na to. Člověk by to nevěděl. Člověk by nedokázal reagovat na tohle okamžitě. Pokud by si toho nevšiml, samozřejmě. Konec vítězství. Takový jakože... že ten reakční čas je moc rychlej, jo? Že okamžitě po dvojkliku ta jednotka se začne stahovat. Když jdete proti člověku, tak on to neví třeba, že jste na to klikli, že utočíte na tu jednotku, že jste vydali ten rozkaz. On si toho pak všimne, až se blíží, jenže to je kolikrát třeba pozdě, nebo už je hodně blízko ta jednotka. Proč? Proč ty posily měly automatický příkaz jít sem? Proč neměli třeba jako jít sem? Sem, what the fuck? Ty přepady tady občas jako fungují docela zajímavě. Tady chudáci dva poslední. Hele, picněte je? To tady poslední. Picní ho, dělej. Picní ho. A jste bez jídla. Kdo to byl? Bouřící bíci. Zrada v našich řadách. Ztráty 97 mužů. Dělostřelstvo jsme totálně zrušili. Ty průkopníci se okamžitě stáhli. Ty okamžitě šli pryč. Flaglanti fanaticky bojovali dál. Ty vole, 122 zabitých. Wow. Okay. To je docela slušný, ale to není špatný. Gorové si vedli dost dobře. Do ty vedli čelní útok, že jo, proti jejich pěchotě. Proti flagelantům hlavně, že to tam řešili. Ale i proti ostatním. Teď si to bude zase půl hodiny nahrávat, ne? Ach jo. No, jsem hlavně rád, že se povedlo nechtěně. Nemůžu si připsat za to body. Že Dieter vytáhl, že jsme ho vylákali ze sídla. Já jsem čekal, že se tak nikdy nestane spíš a že budeme muset dobývat na sílu. Chtěl jsem poslat teda sebevražedně ty vřeštící stáda, protože ty jsou mi tak nějak jako k ničemu. Nebo takhle k ničemu. Jsou postrádatelný, takhle to řekněme. Jsou postrádatelný. Takže jsem je chtěl poslat sebevražedně na to sídlo, abychom oslabili obránce. I když zase na druhou stranu, mohl jsem obléhat, jo? Jenže to by trvalo, podle mě to oblíhání by trvalo aspoň tak 6-8 kol, než by začaly mít ztráty. Nějaký zásadní, takže to by trvalo dlouho a v okolí byly další 2-3 armády, takže jako úplně nebylo ideální, to by zautočili
ze zad na náš, dozadu na náš obléhací tábor do Týla a byli bychom v háji. Tak, ještě musíme dorazit. Ještě musíme dorazit. On docela unikl, ale toho nedorazíme. Já, malá Kazrak by ho mohl dorazit. Kazrak. Já jsem zautočil, ne, já jsem měl počkat ještě na toho. No. Chyba zásadní, chyba. To jsem opravdu nečekal, že to bude takhle masakrózní, what the fuck. Cože? Že mi to vezme 4 regimenty? A on to přežije? No, já bych si to nahrál, ale já to mám vložený hodně dozadu až. To ne. Ne. Hold? Ne, byla zničena ta armáda. To nám trošku kazí plány. Z hlediska toho, že budeme muset... Jestli budeme muset dlouho lízat rány. Fuck. Tak to jsem vůbec nevychytal. To se vůbec nepovedlo. Olala. A počkej, H je u Malagora, že jo? A to ztratil Kazrak. Tak to je jedno. Protože tohle je pro hrdinová armáda, jasně, no. Budu s čelním útoku, protože čelní útok má fakt dobrý. Ty vole, no tak to jsme nevychytali, no. Budeme muset postavit, do tábora budeme muset jít a... I refuse. On zatím vybuduje znovu armádu. Má tady 2 velké armády. To se nepovedlo. Šajt. Hou. Šance. A s jednou armádou to nedobiju. Nebo dobiju, ale... Náklady na verbování jednotek. Minus 90% všechna vojska. Obrana při boji, v boji zblízka. Kolik je to kol? 3 kola. Hele, to si můžeme dovolit, protože my se schováme do skrytého tábora. Úplně bez problému, hele, to se úplně bez problému. Tak, aspoň budeme moci obnovit trošku, nebo naverbovat nové jednotky. Nemůžeme, protože já tady nemám Bestigory. Proč Kazrak nemá Bestigory? Má Bestigory. Smyčka Bestigorů. Jo, tady jsou, ty, já jsem slepý. Já myslím, že budou na začátku, že to je podle, že jo, odstupňovaný podle... OK. Tak. Co potřebuju? No, já to spojím, já nebudu čekat. To bude trvat dlouho. Skupina sebevrahů a netvoří z močálů. Takže skupina sebevrahů, to si musím poznamenat někam, že to zapomenu samozřejmě, skupina sebevrahů. Tak, Cigora? Ne, Cigora nebudeme brát. Dobře. No, vezmeme 2 jednotky Bestigorů. A vezmeme ještě 2 regimenty smečky gorů se štíty. Potřebuji mít nějaký štítový jednotky taky, aby mohli útočit proti střeleckým jednotkám. Tak, a pak by to chtělo nějakýho Minotaura, který tady nemám. Pak by to chtělo ještě Harpy 1 regiment. Ale místo Minotauru mám z Plozence, tak to je fajn. Pak ještě dáme jeden regiment harpí, dobře, to by bylo. No pak dáme jeden regiment harpí a to je tak všechno, protože... Tam přidáme
když se někdy trefíme tady na něj. Zemětřase. Tak. Dobře. Kde máme našeho tohohle agenta neschopného? Kus 18%. Wow. Neskoušej. Co když ti dosadíme? Modifikuje sílu magických rezerv. To je tak nějak k ničemu. Co kdyby jsi zautočil na tohle? 21%. Úkladná vražda. 22%. 21%. 22%. Ty jsi jako v tom docela blbej, ale čeče, ti řeknu. Co tady? 26%. To by to moc nejde, hele, tohle. To by to moc nejde, háde. Zpomalovat je úplně nechci, to je tak nějak k ničemu. Na sídlo můžeme akorát poškodit budovy. 30, to moc ne, ale nasadíme ho, když stejně nemůžeme nic jiného dělat s ním, tak ho nasadíme, proč ne. Dobře, verbujeme. Že by se schylovalo k velké bitvě. Dáme nějaký quick save, ale kašlu na quick save. Uložíme na tvrdo. A problém je, že budou trvat ty bestigoři. A já chci ještě harpy teda, ale... Tak, kle. Tady máme plno. Bude útočit na ten, na to stádo. Ale čeká ho překvapení ve dvou, v rámci tady dvou ještě velkých armád. Uvidíme. Co kdybychom jako, můžeme zaútočit na nějakou jednotku třeba? Tady jako... útok na jednotky, 21%, dobře. Když vezmeme v obyčejný tady kopíníky. 21%. Trošku mají jako... Trošku mají zabagovaný ty ikonky, tady by to mělo ukazovat, že ty šermíře. On to tam píše útok na jednotky, ale zároveň tam Markus Pfeiffer. A úkladná vražda Markuse Pfeiffera je tady, na kterou máme příliš nízkou šanci. 21% na zranění jednotek, to je fakt... To není dobrý, no. Máme ho nasazenýho. A uvidíme, jak se tohle vyvrbí, protože tohle je fakt zajímavá situace. Buďte nás zautočej, anebo si to rozmyslej. Vypadá to, že na ně bychom mohli třeba zaútočit i my. Já nepotřebuji prachy. Jinže, ale ne, to jsem nechtěl. Potřebuji ještě jedno kolo vydržet. Ne, ne. Jo, jo, zautočíme, hele, zautočíme, protože víte proč. Když bychom zautočili, tak nám pomůže jak stádo, tak všechna, veškerá armáda, jenže ono, všechno se tam nevleze, že jo. Takže, kašlem na dva regimenty, to je jedno, jsme tak nějak vyléčený. Máme tohle, máme. A máme perfektní prostor pro přepadení a jsou tam obě armády, tak proč to neudělat, že jo? Proč to neudělat? On verbuje hodně těch mistrů boje zblízka, okay, těch kapitánů. Takže to je samozřejmě úplně přesně tady jakoby připravený. Mám tady přijeli, se to trošku zdráhám, ale bude velká bitva, no, bude masakrózní bitva, bohužel se mi tam nedostanou všechny jednotky, protože prostě ta hra to nedává, nevím proč. Doufám, že mi tam, a nejhorší na tom je ale, že si nemůžete vybrat, jaký jednotky tam chcete, nemůžete si říct, jo, protože oni půjdou postupně, takže
mě místo toho, aby tam přišli minotauři, tak mi tam třeba přijdou ugorští nájezdníci, jo? Nebo místo toho, aby mi tam přišli tady ze stáda, aby mi tam přišli centigoři, aby mi tam přišel vůz Razorgorů, splozenci a tohle, tak mi tam přijdou tyhle ugorští nájezdníci. Protože prostě se to dostane sem, tady se to utne, víc jednotek se tam nevleze. Dementní systém. Před tou bitvou ta hra má nabídnout. Bitva může mít maximálně plácnu 50 regimentů. Dosáhl jste této maximální kapacity. V nabídce máte 60 regimentů. Vyberte si, které tam chcete poslat. Jo? Přece jako arma, jako velitel, si můžete vybrat, jestli tam chci poslat své nejsilnější, nejelitnější jednotky, anebo jestli tam chci poslat úplně nejhorší prostě jednotky, které jsou dostupné. To mě fakt štve. A všichni říkají, tak už bojuj, tak už zautoč. Zautočím, ale v příštím díle, protože sem by se to nevlezlo, byl by to strašně moc dlouhý a já ty díly chci kratší, takže tak asi jako fakt 50-minutový díly dělat nebudu. 30 až 40 minut max. Takže útok bude v příštím díle. Útok bude zajímavý. Aldebrand Ludenhof. A obyčejná pěchota. Těch boždířů je hodně. Otázka je, koho přepadneme. Víte co? Otázka je, na koho zautočíme jako prvního a koho necháme dojít jako posilu. To bude taky důležitý. Já bych asi zautočil na Markuse Pfeiffera, protože je to silnější armáda. Určitě. Markus má silnější armádu, má lepší jednotky, má víc hrdinů. Bude to náročnější, ale pokud porazíme tohle, porazíme už i tu druhou armádu. Má tady demigryfy, že jo, což je docela nepříjemné. Říšský rytíře a tak dále, a tak dále. Takže má jakoby elitnější jednotky. Dobrý, zautočíme pak na Markuse Pfeiffera. Tam by teoreticky měli všichni se... Já si to pak uložím a uvidíme, jestli jakoby všichni, jak Malagor, to stádo tam bude útočit, jestli se bude moc účastnit bitvy. Uvidíme v příštím díle. Příští díl bude masakrózní. Příští díl bude opět přelomový, kdy zničíme převážnou část armády Hochlandu, boli Vysočiny. A to nám otevře cestu na Bergsburg, který budeme moci poté dobít. I když už tady verbuje další armádu, ale ta nám, myslím, že nebude stát v cestě. Tohle bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že se sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Bestia. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.